Ahojky dámy a pánové, vítám vás u svého dalšího videjka, ve kterém si popovídáme o událostech, které se staly v nadcházejících dnech. Mám zde nějaké vlastně poznámky a taky mám nějaké otázky na Adama. Takže se můžeme do toho pustit. Jak zde vidíte, mám zde puštěn svůj oblíbený Photoshop, ve kterém budu vlastně tvořit obrázek, abyste se vlastně u videjka nenudili. Je to taková vlastně kulisa. Ano, takže můžeme začít. Asi moc nebudu umluvený pracovat, ale vždy ve volném čase vlastně udělám nějakou malinkou část. Takže pro ty, co si myslí, že jsem to nějak na Adama vlastně narafičil, abych ho ponížil nebo tak něco, tak to není pravda. Adama mám velice rád a nic proti němu nemám. Někteří si tedy myslí, že lžu a že to, co dělá Adam, není pravda. Vlastně to, co jsem vlastně udělal to videjko. Takže rád bych řekl, že lhaní není profesionální a já jsem profesionál. Takže stejně jenom napíšu text. Ano, jenom zjistím znaky. Tak. Ano. Takže vlastně ano, jsme došli k tomuto. Takže můžete se třeba podívat na datum, které bylo u nějakého díla vlastně původního autora mnohem vlastně jakoby starší než Adamovo dílo. Což vlastně znamená tomu, že to tomu odpovídá. Takže zde vlastně zvětším text a dám to červenou barvou, protože červená je romantická, takže to dám bílou barvou. Ano. Teď to dám do středu. Ano. Ano. Jinak, co se týče, tak jsem celkem unaven, je to způsobeno pravděpodobně nedostatkem spánku, protože mám nedostatek spánku. Jinak vlastně můžeme se dále věnovat Adamovi. Co se týče vlastně Adama, tak mě na něm velice zarazilo a zklamalo, a což mě štve hodně, že vlastně věci, které vydává za svoje, dále prodává. On vlastně na nich vydělává, protože na jedné službě prodával jakoby ty písničky, což není hezké. Ano, dopravdy to není hezké a nedělá se to. Velice mě to tedy zklamalo. Ano, dále mi lidi psali, že na mě musí být Adam určitě naštvaný. Chtěl bych jen říct, že na mě určitě naštvaný není. Jediný, na koho může být naštvaný, je vlastně on sám. Kdyby totiž v těchto aktivitách pokračoval nadále, tak by to časem se určitě provalilo a v té době by to už bylo velké a Adam by měl problémy s právy a mohl být například do vězení nebo platit pokutu. Takže jsem ho vlastně profesionálně zachránil. Mohl by mi tedy například poděkovat, nebo by mi například mohl stvořit píseň. Bral bych to jako příjemné těsto, takže jestli se na toto video koukáš, Áďo, tak přijmu to opravdu veškeré dary. Takže zde můžeme pokračovat v našem obrázku. Ano. Jinak vlastně za chvilku přejdeme k otázkám, které mám pro Adama. Pokud máte nějaké otázky i vy, určitě se zeptejte a Adam vám velice rád zajisté odpoví. Takže zde si vytvoříme vlastně pejska. Ano, vidíme, je to opravdu švarný a krásný pejsek, takže
si z něho vlastně vytvoříme věci. Ano. Takže zde vlastně tvořím obrázek. Ano. Ano. A zde dám již našeho pejska, kterého můžu buď takhle vybarvit, nebo vlastně, co jsem udělal před chvilkou, můžu ho dodat touto věcí. Zde již máme pejska a můžeme si ho všelijak nastavit. Je to doopravdy interaktivní a jsem s tím spokojen. Je to super služba. Ano, je to super služba. Ano. Ano. Tak, a již vidíte, že kreslím pejsky, což je interaktivní. Naučil jsem se to sám a stálo mě to velice hodně zkušeností. Ano, takže to vlastně dáme zde a můžeme pokračovat. Takže Adame, pokud se vlastně na toto videjko díváš, tak mám pro tebe ty otázky. Co tě vedlo k tomu začít vlastně si vypůjčovat, nebo jestli mám být takový trošku kacíř a říct krást věci ostatních a srdce rivně je vydávat za své? To by mě upřímně zajímalo. Potom mám zde otázku, jestli jsi osobou, která je na tvých videích, nebo se jedná o někoho jiného? Vlastně to by mě taky zajímalo a určitě nebudu jediný, protože je to zajímavé. No, je to zajímavé. Ano. Jinak, co se týče maturity, tak se již vlastně ještě nepřipravuji, protože si myslím, že to bude vlastně jednoduché, ale to uvidíme za chvilku. A zde to rozmažeme a zde to snížíme. No, tak nic. A toto vložíme pod to. A zde vložíme ještě tak toto. Ano. Vložíme to. Tak. A ještě vlastně srdéčka, které máme zde. Ano. Je to interaktivní program a dělám v něm již mnoho let. Další z mých otázek je, jaký máš z toho pocit? Netrápí tě svědomí a trochu slangově, jak se cítíš? Další otázkou je, myslel jsi, že na to nikdo nepřijde? Další otázkou je, nemáš pocit, že jsi zradil své sledovatele? Což je, si myslím, podstatná otázka. A další mám, umíš vlastně něco jiného, kromě programování? V minulém videu jsem tě žádal o nějaký zdrojový kód, tak tě o něho žádám znova. Vím, že jsi deležožer u Ablu a své zdrojové kódy si necháváš pro sebe, ale stačí mi jen nějaký jednoduchý vlastně na ukázku. Ano, a takže zde můžeme vlastně to, co jsme zde udělali v tomto, dát do jednoho tohoto a zde již můžeme aplikovat filter. Já mám například zde zakoupen tento speciální filter, který se liší vlastně svou profesionalitou a jednoduchostí. No, no. Takže ho můžeme všelijak nastavit. Ano. Vlastně naše práce je zde hotová. Ano. Je to doopravdy krásné. Kdyby mi to někdo vlastně takový obrázek udělal, tak jsem potěšen a jsem šťastný. Ano. Další otázka je taková trošku uvolněnější a zároveň i poslední. Jestli máš rád kiwi a vlastně i další ovoce a jestli máš rád právě naopak taky salko, které já miluji. Ano,
Takže byl bych rád, kdyby si mi na mé otázky odpověděl například videjkem a neignoroval to. Ano, neignoroval to. A dále vlastně ani nechápu, proč hned mažeš všechny komentáře týkající se podobných věcí, jako například mé otázky. Takže vlastně, pokud se na toto videjko někdo dívá, tak se Adama můžete zeptat na cokoliv, velice rád vám odpovím. A zde to již asi bude všechno, takže přeji hodně štěstí jak Adamovi, tak i vám ostatním a mějte se krásně. Ahoj.